co jste tady všechno za ten rok udělali? Hele, takhle, většinou to bylo tak, že o různých víkendech tady byly různé brigády, kdy se jako furt makalo a něco se zpravovalo. Plus tady byly právě další festivaly, byl tady vlastně Beltane, že 5.5. předtím vlastně ještě na konci dubna, tak tady bylo promítání. Potom tady byly burčákové slavnosti a dětský rytířský den. A dneska je tady Samhain. Co ta návštěvnost? Jsi rád, že lidé si sem cestu našli? Právě, že jsou hodně rád, protože já jsem to chtěl jako kulturní centrum, že jo? Já jsem nechtěl, že k čemu by to bylo, že kdyby si člověk pořídil zámek a chodil bych tady sám, tak to by bylo úplně k ničemu. Takže super, že takhle aspoň se to tady děje a jsou tady lidi, je to tady veselý. Ty vlastně děláš takový akce, že pro ty místní to máš vstup zdarma, i když máš ty akce placený, chodí ty místní. Jo, my to máme právě za dobrovolné příspěvky pro ně a chodí, jako líbí se jim tady. Co plánuješ dál s tím zámkem? No tak postupně teďka zasklit okna, to je asi takový nejbližší. Začne zima, tak vyčistit komíny, dostavit to nějak a ty komíny jako udělat víc a tak, a prostě aby se to tady dalo vytopit trošku, zazimovat. No. Když jste čistili ty sklepy a všechno možný, našli jste nějaký poklad? No, zatím ne. Jako mám tady nějaký panty, co jsou jako starý, co jsou byli zrezivělí, co potom dám do muzea, až tady bude muzeum. Ale vyloženě takhle ne, jenom nějaký třeba střepině, něčeho, nějakých kaklových kamen se našli a tak. Zatím nic ještě, žádný poklad ještě není, ale bude.